bojoval Tomáš Cihlář, ale nebyl úspěšný. Tohle byl Petr Želův faul loptem, za který okamžitě vidí od rozhodčího Jilka žlutou kartu. A asi po právu, že Roberte? Přesně tak, Vašku, jakmile tam je ta ruka v tom obličeji a je tam jasný úder tím loktem, tady to uvidíme v záběru evidentní a nechápu, proč tam Petr Želův tímto způsobem mohl mít pod kontrolou, stačilo dát jenom tělo a byl by naopak faulovaný von. Takže tady ta karta je jasná a správně udělená.